Čaute lidi, vítejte do nového videa. Dneska tady budeme natáčet like lidi. Co takýho žralec? Ty Amo, co se ti stalo? Kdo seš? Co se ti stalo? Co teď děláš? Co se ti stalo? Já chci pivo. Jak pivo? Tak to není pivo. Co to je? Co děláš? Kaj to jdeš? Já piju každý den, si pivo a vodku. Co? Piju. Tak to máš pití. Chceš můj holub? A co to natáčíte? Ta není nic. Potom. Co si, ty nejsi Spiderman. Jsem se rozbudla mobil. Stav. Ne, vypadni, dej to pryč. Na, a necho. A vypadni. To je konec.